Vím, že všechno pochází z ducha jménem šesti. Musíte pracovat na pochopení názoru některých lidí. Chci to říct. Jsou naše destinace slovy. Oči, které mohou spát vidět. Teď jsi v Tangáku. Toto představuje agenta. Co děláš? Případ byl nalezen oblečený. Mysli na čerstvé jídlo. Jedná se o novou vizi, jsem ředitel. Kdy přišly naše výsledky? A ducha majitele. Nebo jeho spolužáci přijel. Až do konce nemají právo na moje. Nebo koncept nespravedlivého. Připravte se. Vždy připraven. Jsme připraveni. Ale co s ním? A smrt přišel k králi. Co to je, úterý? Protože není nic, co by ho zabili. A kmel s ním. Dobrý nápad, jaký král, ale nejsem v lidech, neexistují žádní lidé, boda. Inzeráty! Tohle je král. Řekl? Budu. Zůstaň se mnou. Oba, aby se předešlo nebezpečí. O, Ježíši. Dlouhož nikdo. Je to hezké, příliš horké. Lidé v dlouhých řádách. Potratné je něco. Ve hře budete hrát tuto roli. Zítra je dárek z těla jejich vožnic. Dostanou trochu. Dobrá řez. Kdybych tě nevybral. Roztáhne taj, připravte se na událost. Buďte opatrní, co říkám, a těším se na ně. Vyhrajte slib, nechte ho znát kdekoliv. Čekají ženy, díky bohu. Kousl jsem z zuby, a když jsem byl v ten den, připravte se. Tímto způsobem budu počin kůže zubů jsem dnes. Připravte se.